Vítám vás u prvního dílu 112. Tak tohleto je taková běžná záchranná akce. Tak nám pojď ukázat, jak to děláte. Ukaž mi, kde je, hledej. Tady byla nějaká látka, která urychlila hoření. Většinou se zřizuje k vyšetření takovýhle závažný vraždy vyšetřovací tým. On tu židlu zdvihnul a hodil to na mě. Tím, že ji postraším, jako že ji vyhodím. Určitě jste měli kolikrát jako středočeská mordparta i ohořelé tělo. Tak to jsou oni, ti nejtvrdší u policie. Stiskne spoušť a očekávají výstřel. Bude to bezpečné, jo? Tady to je bezpečný, jsme na bezpečném místě. 3, 2, 1, pal! Tak Vráťo, tohle byla taková typická akce vás, vodních záchranářů. Přesně tak. Tady s naším vrtulníkem zasahujeme přibližně o 3-4 takových poranění. Ale já si myslím, že mnohem nebezpečnější to je skákat třeba tady, ne? Určitě.